Tak čau lidi, potřebuji testovat nové nahrávací zařízení, tak mě řekněte nějakou odezvu. A zrovna si ukážeme věc, která se děje teďka poměrně častěji. A můžou za to určitě dražší ceny energií a obecně prostě nárůst cen materiálu a všeho možného. A jedná se o prostě zabavení nebo prodej svářeček z nějaké firmy, která skončí. Jo, takže tady máme svářečky, převážně Froniusky a Kitribři ve žluté barvě. Jo, tady je například Variostárka 317, tady je druhá 317, tady je Tiger 3500. Tohle to je trošku relikvie, to je hodně velká relikvie, ale je to střídavá tygovka, ale trafová. To jste se mě třeba ve videích taky často ptali, jestli existují, nebo jak by fungovala tygovka, která má prostě jenom obyčejný trafo a používá se síťových 50 Hz. Tady to bude samozřejmě ještě možná maličko jinak udělaný, ale dělalo se to. Ale je to hrozně těžký a prout tady nastavují jako otočným jádrem, jo, jako posuvným, takže to je za mě nesmysl. No tady jsou tyhle ty 317, tam vlastně někdo dokonce dokresl Ičko, nějaký zoufalej svářeč. Nějaký zoufalej svářeč si přál TPSku a dokresl si tady Ičko. Takže i je vidět, že v té firmě asi toužili po lepších a neměli. bude to čím dál častější, já už jsem to říkal na jiné platformě. A prostě tyhle ty úkazy budou čím dál častější, protože opravdu některé firmy to nezvládnou. Ačkoliv třeba měli dobře zajetou výrobu, tak jim vypadnou nějaké zakázky, jo, nebo se něco stane a prostě končí, že jo. Tady je krásný. A ne, to nejsou starý svářečky, ty Kitribři, jo. Tady je 3,5 a vlastně ta je z nějakého roku 2016, co jsem koukal na... Jo, 2016, jo. Takže to není prostě žádná jako úplně stará mašina, jak třeba ty Variostárky, ty jsou dost starší, jo. Tady je pak krásná alu edice od Froniusu. TPSka. Je to vlastně klasická TPS Transport Synergy 2700 s vodním chlazením, ale má tam softwarové vybavení na hliník, jo, takže tady je pak doprogramováno vlastně slitiny hliníků, dokonce tady je měď hliník, jo, a vaří hlavně v pulzu, je to pulska, jo, je to Transport Synergy, ne Trans Synergy. A to byly celkem drahý stroje, jo? Když to bylo dovybavený všema programama, Jobmasterovým hořákem, který má dálkový ovládání na hořáku i s displejem, multilock krk nebo hořák, který se dá oddělat, že jo? Máte otočný krk výměný, tak to byly svářečky, které úplně easy šly prostě nad 100 000 a vejš, jo? To, včetně toho podvozku a tak dále. Jo? Takže tady už jsem servis udělal, já jsem to netočil, protože to už prostě bych se tady z toho zbláznil, když se podívejte, kolik tady toťka je. A to ještě nejsme u všeho, jo? To tady mám. Tady mám další, to je taky 3,5. Jo, všichni ty Kitribři jsou jako v docela dobrém stavu. Mají tam hořáky MB25, jedna je 24 a tady mám další. Jo, s návodama. Všechno 3,5. A docela dobrý mašiny to jsou teda. Docela to jde. Jo, taky se mě tam ptal někdo, jestli bude ve videu ta 2600 Transtik. Asi nebude, protože tam je odejta. Tam byly odejty dvě desky. Jo, jedna se zkoušela change a zjistil jsem, že pak je druhá, ještě špatná ta horní, takže zatím to odložím na neurčito a ještě zkusím poptat u Froniusu, jestli se dá sehnat ta horní deska, která vlastně má to softwarové vybavení. A jestli to bude prostě nad 10 vejš, tak to ani dělat nebudu, protože to je, ačkoliv to zní blbě, tak je to obyčejný, prostě stejnosměrný tyk. Jo, je to sice Froniuska, je to silný, jo, je to 2600 kilo, ale jako už prostě to taky je dneska překonaný. Kdyby to bylo za nějaký slušný peníze, tak do toho půjdu, ale já si myslím, že to dopadne tak, že bude na díly.
No, takže takhle to tady mám teďka. Mám to tady hustý, nemůžu se tady hnout. Takže servisní zakázky momentálně nepřijímám vůbec žádný. Musím dodělat tyhle ty svářečky, na ně mě nepište, jestli vám je odprodám, nejsou moje. Je to několika letá spolupráce s pánem, který vlastně se tímhletím živí, že vždycky skoupí mašiny, já mu je opravím a on si je pak prodá sám, jo. Takže si hlídejte třeba bazoš, kdo je bude chtít, jo, ale nejedná se o svářečky, které budou prostě úplně za nějaký šrotový ceny, protože já zase tam přidám hodnotu a naopak tomu pánovi dám nějakou cenovku, za kolik by je měl prodat, jo, protože budou ode mě projítý a zkontrolovaný a opravený, jo. A nejedná se prostě o nějakou extrémně výhodnou koupi, je to spíš tak, že ty svářečky budou spolehlivý a když to ty lidi koupí, tak budou vědět, že budou fungovat, jo. Já prostě zas jakoby tam přidávám svoje jméno, jo. Takže tak, jo, tak je to myšlený a tak to bude, ale pokud máte, už mě psali lidi, jsem to fotil na Instagramu, tak už mě psali lidi, kolik za ně, kolik za ně, já říkám, já nevím, to si pak prostě najdete na bazoši a když už tak si to odkupte. Jo, většinou to tak funguje dobře, no, že vždycky si to ty lidi najdou, nebo já jim to doporučím, že jo, protože mě spousta lidí volá, jestli nemám bazarovku, ale já to tady už nechci moc schraňovat, protože mě to zabírá místo. A už to radši jako ty lidi přehodím na toho pána, on si to s nima vyřídí a já jim akorát doporučím, kterou vzít, že jo? To sami byly ty Alfy, jak tady byly, ty 320, že jo? Nebo co to bylo, tak ty už jsou taky asi pryč. A lidi jsou s tím spokojení, no, takže tak doufám, že s tím jsou spokojení. Ale jako tyhle kytrajbři, ty vypadají velice pěkně. Jo? Budou tam opravený hořáky, že jo, zemáky, prostě klasika, znáte to. Odzkoušený, nastavený. A ty variostárky, to jsou babičky, no, to mají 20 let určitě, ale jako budou sloužit asi dobře. Když zrovna jednu rozkrytnem, se můžete podívat, jak to vevnitř vypadá. Jo, tady je motaný trafo s tou větší vzduchovou mezerou. Což ty trafa vlastně neodcházely a tyhle ty svářečky mají dobře udělanou tu tlumivku, protože u těch nových variostárek se stávalo to, že ta tlumivka se normálně uvolnila, protože to tam je chycený jedním šroubem a mlátila do trafa a zkratlo se trafo mezi tlumivkou. Jo. To byl hrozný problém. Jeden čas se to řešilo prostě neustále. Pak taky se uhořívaly ty vývody od těch tlumivek, protože to bylo, prostě nedotahovalo se to a dělalo to prostě strašný problémy a muselo se to opravovat. Jo, nicméně vždycky jsem zatím dokázal, když byla proražená ta tlumivka o trafo, tak jsem dokonce dokázal opravit i ten závit toho trafa, že jsem tam dal nějaký kus pásoviny měděnej tamhle a oddělil jsem to, že jo, izolačním papírem. Vždycky se to povedlo nějak udělat, jo. Ale netočil jsem to, co to je tady pro Boha. Hele, hele, tady, víte, co to je? Vidíte, tam jsou trimry, ne? A tady někdo, ty vole, si tam dal prostě nastavovátko a je to interval burnback, to je vlastně dohoření drátu, jo, to variostárky to měly na desce. A tady borec svářeč si tam dal šperhátko, aby si to mohl nastavovat, hustý. Prostě hele, svářeči, to jsou prostě, ty si musí vždycky nějak poradit sami, protože jako někdy ten servis jako zavolat, to oni třeba nepřijedou, že jo, přijedou až za 14 dní a ten svářeč to potřebuje vyřešit hned. Takže jako svářeč kolikrát si prostě musí takhle poradit, no, já mu to nezazlívám, že to takhle udělal, ale dobrý, že jsme to takhle našli, aspoň něco zajímavého zas. No, takže ty variostárky, ty budou asi nejvíc dodělaný, jo. Všude uskřípaný hadičky, jako proč, jo. To když asi se to bralo z té firmy, tak se bylo pro ně nejjednodušší uskřípnout hadičku a oddělat lakovku, místo aby to oddělali klíčem, to už pak se neřeší, že jo. A aspoň, že ty přívodňáky tam jsou, jo. Aspoň, že ty přívodňáky tam jsou. Tady krásné kleště, jo. To je vidět, že jako tam se o to prostě nikdo moc nestaral, no. Masakry.
No, takže jenom taková ukázka z dílny, zároveň jsem si otestoval nové zařízení na natáčení a nevím, jestli jako mně připadne nějaký zajímavý zařízení z těch, že bych to natočil. Asi, jelikož to potřebuji udělat rychle, aby to zmizelo, tak si nemyslím, že to budu natáčet. Ale třeba jedno video, že jako z toho udělám, no, že se pokusím. Neslibuju, ale pokusím se. Takže to je zatím vše, mějte se krásně a užívejte si začínajícího pomalu jara.